Ahoj. Zajímá vás, jak se připravuji na koncert, co dělám, co jím, co cvičím a dokonce, co se děje po koncertě? Pokud ano, zůstaňte a dozvíte se víc. Ahoj, zdraví vás Pavel Šporcl. V poslední době dostávám mnoho otázek, jak se připravuji na koncert, co cvičím, jaké stupnice, jaké etídy, jaká cvičení, třeba i co jím. A tak jsem pro vás připravil krátký dokument, dnes se tomu říká vlog, o tom, co před koncertem a vlastně i po koncertě dělám. Před chvílí jsem dorazil do Jeseníka, kde mě od 8 hodin večer čekáme vystoupení. Teď je zhruba 6:45. Z auta jsme vyndali všechny věci, housle, CDčka a jiné materiály k prodeji a samozřejmě také koncertní oblečení. Tady jsem v šatně, vyndal jsem si housle a půjdu vyzkoušet koncertní sál. Ona taková příprava na koncert je vlastně velmi jednoduchá, ale musí se udělat určité procedury. Tak pojďme na to. Takhle to vypadá pro mě z pódia. Zkouška mikrofonu, ta je potřebná, aby všichni správně slyšeli, o čem budu hovořit, co budu říkat, jakou mám radost, že jsem zrovna, že jsem tady v Jeseníku. Dneska tady hraju program Podsta Paganinimu, který je velmi rychlý, virtuózní a na ten se musím pořádně rozehrát. Ale ještě předtím musím předat celý obchod, tedy obchod k prodeji CDček a dalšího merchandisingu, jak se dneska hodně říká. Tak to jdu ukázat paní, která se o to bude starat. Autogramiáda určitě bude. Ne, tady na stole. Tady rovnou. Tady nebudem. Tak, desky jsou předaný a začínají chodit lidi. Je 7:45 a já se jdu převlíct a rozehrát. Tohle to je celá moje šatna. Tamhle mám košily, něco k jídlu, samozřejmě i nezbytnou roušku. Člověk musí být dneska připravený, ale nejdřív se jdu maličko občerstvit. Dřív jsem dělal tu velikou chybu, že když jsem přijel na koncert, tak jsem spoustu z toho talíře snědl. Potom jsem měl takový těžký žaludek a nehrálo se mi úplně nejlíp. Takže teď si jenom ďobnu pár kousků sýra, abych nebyl hladový, abych měl tu energii, kterou potřebuji. Ale když člověk je hladový, tak hraje moc rychle, aby rychle skončil. To je taky špatně. A samozřejmě, když je přejedený, tak zase hraje moc pomalu a nemá tu správnou energii, kterou potřebuje mít. Je to hodně důležité dodržovat. Člověk by měl dávat pozor na to, jakou energickou hladinu má a samozřejmě na koncerty musí mít tu nejvyšší. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že stále dodržuju tu bezsacharidovou dietu, tak jak vidíte, bez příloh, bez pečiva. I tak si člověk ten sýr vychutnal
daleko líp. Dobrou chuť. Jak vidíte, už jsem se mezi tím převlékl. A protože jsem vlastně jako houslista, jako vrcholový sportovec, tak se musím před koncertem pořádně rozehrát, protože, jak už jsem říkal, skladby, které dnes budu hrát, jsou velmi těžké a velmi virtuózně náročné. V programu Podsta Paganinimu hrajou paganinská kapriča, Milštejnovu Paganiniánu, také moje variace na píseň Kde domov můj, a zazní i Bachova Čakona. Je to program opravdu velmi, velmi náročný. V dalších měsících nebo možná týdnech přiřadím i Slavíkovo Kapričo, které jsem teď ve světové premiéře natočil a vyjde na konci října. Bude součástí mé nové desky, která má zatím pracovní název Paganiniana, na kterou jsem nahrál právě skladby inspirované Paganinim a také například i paganinské 24. Kapričo. Já si teď tedy na začátku potřebuju zahrát taková cvičení, abych byl dostatečně rozehrán, aby se mi nestalo nic z prsty, nenatáhl si nějaké svaly. Zkrátka, abych tento náročný program zahrál v té nejvyšší kvalitě, v jaké jsem schopen. A to se samozřejmě netýká pouze tohoto těžkého programu, to se týká jakéhokoliv koncertu. Stejně jako vrcholový sportovec, i on či ona se musí pořádně rozcvičit, aby mohl podat ten nejlepší výkon. A já jsem na tom úplně stejně. Pro nahrávání jakéhokoliv videa jsou tady velmi složité podmínky světelné, tak se tady snažím najít jakýkoliv kout, kde zrovna nesvítí do objektivu nějaké světlo. Pro houslistu, stejně jako pro každého sportovce, je velmi důležité se rozehrát. Ten nejlepší způsob rozehrání se je na stupnicích a nějakých cvičeních samozřejmě. Tak pro mě v poslední době je velmi důležité rozehrát tak, abych se dostal co nejvýše na hmatníku. Třeba tady na G struně, stupnice, F-dur je velmi dobrá. Jsou skvělá různá cvičení. Například Šriadyk nebo Ševčík napsal mnoho bezvadných, tak já spíš tady tak improvizuju vždycky. Když už se cítím trošku rozehraný, tak si samozřejmě zahraju také kousky těch skladeb, které budu za chvíli hrát.
myslím, že jsem se dostatečně rozehrál. Jak se jednou ptali Jaši Hajfece, jestli už je připraven, jestli je vůbec připraven, a on říkal, nejsem připraven, ale už nemůžu být připravenější. To se mi moc líbí. Všichni děláme vždycky maximum, tak já samozřejmě dneska budu dělat také absolutní maximum, aby mé publikum a fanoušci byli spokojeni a abych také já byl spokojen se svým výkonem. To je pro mě velmi, velmi důležité. Ale protože hraju dneska program Podsta Paganinimu a Paganini byl takový velmi extrovertní umělec, tak si myslím, že se k tomuto programu hodí můj šátek, který si teď ještě před koncertem samozřejmě vezmu. Je to takový protipol vlastně rouškám, protože lidé musí být v rouškách, tak jak já říkám, soucítím s nimi a beru si tedy v poslední době dost často na mé koncerty šátek. Tak si ho samozřejmě musím uvázat. Využiju toho, že tady mluvím s vámi do kamery, takže na sebe docela dobře vidím, nepotřebuji žádné zrcadlo. Tak jedna, dva, pořádně si to prohlédnu. Myslím, že to je úplně v pořádku. Tak, houstičky a jdeme na to. Tak, jak vidíte, koncert už začal. Už jsme to zkoušeli, ale nejde mikrofon. To je soustředění před koncertem tohle. Je plno, to je super. Je plno, plno, hurá. 450, kolik se sem vejde lidí? 380. Tak ne, tak 380. Ale vypadá to na 500. Je to super, bude to hezký koncert. Dobrý. Tak jdeme na to, pojďte. Tak jo. Mám to za sebou, krásný koncert. Standing ovations na závěr, i když lidé by, pravda, neměli vstávat, že, jak nám vláda nařídila, bylo jich určitě víc než 10, ale bylo to až na konci, tak snad tam to odpustí. Bylo to opravdu krásné, báječné publikum tady v Jeseníku a všichni ani nedutali, špendlík by tam mohl spadnout a bylo by to slyšet. Jsem trošku udýchaný, hrál jsem přídavek, vyběhl jsem po schodech a teď musím honem rychle zase naspátek podepisovat desky. Mám opět autogramiádu a je tam mnoho, mnoho lidí, tak honem za nimi. Ale samozřejmě i já musím být v roušce, v tak blízkém kontaktu s lidmi, no. Tak, co se dá dělat? Asi mi to moc nesluší, doufám, že je nevystraším. Paničko. Tak, autogramiáda skončila, všechno dobře dopadlo, šlo to jako po másle. Krásně, CDčka, LPčka a flešky. Opravdu ty šly mimořádně dobře. I vy si je můžete koupit na e-shopu, kdybyste chtěli, nebo se na ně aspoň podívat. Teď je 9:45, musím se rychle zbalit. Ještě vezmu něco málo si do úst, abych ty 3:15 zase cestu naspátek domů, protože chci být doma, zítra je pondělí, holčičky jdou do školy, chci tam být ráno a dát jim aspoň pusu na hezký den. Tak děkuju, že jste se mnou prožili tyhle ty chvíle před koncertem a vlastně i po koncertě.
a budu se na vás zase těšit při nějakém dalším natáčení nebo na sociálních sítích, nebo hlavně třeba na koncertě. Tak takhle to vypadalo v Jeseníku. Budu moc rád, když mi do komentáře napíšete svůj názor, nebo třeba otázku, či návrh na to, co bych mohl natočit příště. Do té doby se mějte moc hezky a zdraví vás Pavel Šporcl.